Roberte, máme za sebou přípravu proti Slovanu Bratislava. Jaký to byl zápas? Za mě to bylo velmi, všechno velmi pozitivní. Bojovali jsme a měli jsme šance, dali jsme gól, to je to hlavní. Škoda, že jsme to neudrželi, v druhém poločase jsme mohli. Mohli jsme tam dát pár fíků, ale to se dá dělat, to je život a jdem dál, musíme bojovat dál. Jak se hrálo na Umělce? Na Umělce skvěle. Počasí nám taky vyšlo? Počasí nám taky vyšlo. I když to vypadalo na hodně sněhu přes noc? Jo, ale i když tady byl sníh, tak dáme do toho všechno. Děkuji pěkně za tvůj čas, až se ti daří. Čau. Děkuji, naschledanou. Petře, poprosím i tebe o zhodnocení dnešního zápasu proti Slovanu Bratislava. Tak musím dneska kluky pochválit. Myslím si, že ten zápas byl přínosem, hlavně pro některé, kteří si nevěřili v minulých zápasech, tak si myslím, že hráli dobré utkání, mělo to kvalitu, nasazení, i ten výsledek je v úvozovkách přívětivý, když si myslím, že bylo i na vítězství. Ale od takových přesně výkonů se musíme odpíchnout a poctivostí se k těm výsledkům popracujeme. Co nás čeká v nejbližší době? Čeká nás, myslím, v úterý štát Bratislava a potom bych řekl takový zlatý hřeb té přípravy utkání na Rapidu Vídeň. Tak doufám, že ta situace vydrží a že se s tím Rapidem bude moct popasovat na hřišti. Tak si budeme držet palce, jo? Jasně, určitě. Děkuji pěkně za tvůj čas, se daří. Díky, ahoj.